Tak je příjemný, když takováhle akce vznikne, tak je vždycky hezký ještě, když tady u toho můžeme být spolu s Radkem a takhle si je připomenout. Jako těžko říct, jestli se to dá nějak definovat, že bych na to myslel každý druhý den, to asi ne. Je to samozřejmě součástí té kariéry a všech těch výsledků a vždycky je příjemný, když takováhle příležitost vznikne. Tak tohle už je jenom, dá se říct, takový sbírání těch výsledků a takový ty prostě už jenom ty třešničky na tom dortu, ale předcházelo samozřejmě strašná dřina od malinka, kdy se člověk musel někam dostat, musel prostě si probojovat a to, že až se, že kolik je kluků, kteří hrajou tenis a ne všichni se dostanou do toho Davis Cupového týmu, do té reprezentace a pak i když se dostanou, tak ty výsledky, které tady vlastně jsou všechny vidět za těch 10 let, si myslím, že jsou opravdu neuvěřitelný a jsem rád, že se nám to takhle povedlo. Já jsem dal wimbledonský talíř za finále, tak dal jsem ten, protože vlastně poháry za ten Davis Cup, tak ty už tady jsou, takže aby lidi mohli vidět něco jiného, tak já jsem dal wimbledonský talíř. To musím říct, že když jsem vlastně ještě aktivně hrával, tak to bylo sporadický, protože vlastně člověk jede, jak se říká, v rychlíku a moc na toho času není, ale teď, co jsem skončil a vlastně od té doby, co připravuju dnešní rozloučku, tak samozřejmě ty momenty se mi vrací čím dál tím víc a dneska, když jsme si tady prošli tu stěnu, tak tady na té zdi je spousta vzpomínek a jak jsem viděl ty obrázky a fotky, tak vám vyběhnou i ty příběhy, které se v těch jednotlivých utkáních odehrávaly, takže si myslím, že ten dnešní den je opravdu o vzpomínání. Já dal celou svůj skříň sem skoro v zásnosti. Mám tady vlastně, co si vybavuju, tak z finále proti Španělsku v roce 2009 oblečení. Mám tady raketu, s kterou vlastně jsem porazil Almagra ve finále 2012. Mám tady oblečení z roku 2007 v Lajku, legendární oblek. Určitě tady bude někde český lev, protože jsem pro mě měl toho kreslenýho takovýho, takže je tady toho spousta ode mě. Tak jsem od rána jsem natěšený, už mě organizačně už mě dneska nic nečeká, takže doufám, že si všichni dnešní večer užijeme. Říkám, od začátku půlka mě se hrozně těší, půlka je nervózní, aby všechno klaplo, protože přece jenom je to moje první organizační vlastně zkušenost, tak to jsou vždycky nervy do poslední minuty, ale si myslím, jakmile to v půl sedmi vypukne, tak se ze mě zase stane tenista a budu se snažit být na tom co nejvíc. Určitě se mnou to bude cloumat to už pár dní. Já jsem člověk, který neplánuje. Všichni říkali, jestli mám připravený nějaký poslední proslov nebo něco, nemám, budu mluvit tak jako celý život od srdce, tak jak to budu cítit a samozřejmě, že ty emoce ke mně patřily a budu tam i dneska.